5.7. jsme hráli tady s Jeníkem ruskou ruletu a dopadlo to takhle. Tak jestli chcete vědět, jak to jako celý probíhalo od začátku a jak to jako přišlo k tomu, že jsme se oba dva zmastili vajíčkama, přesto jsou tady ty dvě, tak se na to dívejte. 5.7. Vědjendo. No. My se jdeme oblízat. Bude to zábava.